Tomáši, gratulace k prvním dvěma brankám za tým. K té první si přišel trošičku jako slepej k houslím. Jak bys tu situaci popsal? Tak asi Kuba Hejný mi to super vybojoval a bylo tam u tomu trošku to hokejový štěstíčko, který mi to tam popřálo. Když dal ten první gól. Ta druhá byla taková už hokejovější, bylo to z přesilové hry v mezikruží. Jsi třeba překvapený, že jsi dostal příležitost v přesilové hře? Určitě jsem překvapený, já jsem za to strašně rád, že jsem tu příležitost dostal a že kluci mi taky ten puk dali a mohl jsem prokázat to, co umím. V loni jsi si zahrál šanceligu za Sokolov, je to pro tebe důležitá zkušenost v tom smyslu, že už jsi trošičku věděl, co čekat toto dospělého hokeje? Určitě ano, strašně mi to pomohlo, hlavně pan trenér Mlejnek, který mi dal prostor, abych mohl hrát a strašně mi to pomohlo do mé kariéry. Proti Spartě to byl celkem dobrý zápas naší strany. V čem si myslíš, že to dneska bylo jiný? Nepodařilo se zachytit začátek nebo co se stalo, že jsme nedokázali s tím soupeřem tak dobře hrát? Tak asi měli jsme vlastně teďka těžký dny, měli jsme zápas předevčírem a asi ty začátky byly nejtěžší, protože jsme nedokázali chytit ten začátek toho zápasu a pak už se to špatně dohání. Měli jste zápas předevčírem, dneska budete ho mít i zítra v Plzni, tak jak těžký tohle to bude pro vás? Tak bude to určitě těžký, mají tam hodně šikovný útočníky, super brankáře, bude to hodně hokejový. Co ty, jaká je tvá pozice v týmu, patříš těm mladším hráčům, co třeba trenéři od tebe chtějí, jak si stojíš? Tak já hlavně bojuju o to, abych se dostal do týmu a ukázal to nejlepší, co umím. Proti Spartě jsi měl pěknou asistenci, prostrčil si puk na Ondru Bláhu, tak cítíš se spíš jako nahrávač nebo jako střelec, když si dneska dal ty dva góly? To je těžko říct, já rád přihrávám, rád střílem a jsem rád za to, že jsem mohl nahrát a dát ten góly.